Takže čauky, vítám vás u dnešního videa. A to je video o tom, jak jsme na horách. Vidíte to takhle. A tady dlouho to komu práv. Tak, a my teďka jdeme. Rychle doběžu. Jo. A tady jsou hodně velký. Prostě my budeme, ještě jedno video bude. A my budeme natáčet jako, my tak bude Bobby. Na sánky spíš, na sánky. A takhle pojedeme prostě. A třeba někdy se to i vyhne. Nebo třeba když tam je. Takhle prostě pojedeme na sánky, jo? Takhle prostě, ale nepoběžíme. To by bylo asi jasné. A někdy třeba musí. Ha, takže vítám vás u dnešního videa. Takže televize, 30 televize.